Hello there, tady je Hreslor, zdáme do CZ a vidíte u druhé epizody ze hry Subnautica. A já jsem si obstral nějaké věci. Za prvý můžete vidět, že mám hodně velkou zásobu kyslíku a naše základna je trošku větší. Velkým důvodem kyslíku je, že mám velkou kyslíkovou láhev. Plus jsem si udělal ten Sea Glide, o kterém jsem mluvil v minulém díle. Nechápu, proč si říkujete. A udělal jsem si ještě pro prdel lampičku. Což je taková zábavná věc pro mě, já jim hrozně rád. A ten Sea Glide se nám právě bude hodit furt vsunuté do sopky. Neřej. Advised, a common complication for cave divers is loss of orientation, followed by eventual asphyxiation. Tohle je pak. Ale jako je svině. Ježíš, jak dovolí. A proč mám dva patrku? Protože chci. Jinak našel jsem zajímavé věci tady. Našel jsem tady třeba magnézium. Co se to tady nečekal? Jeden z novějších materiálů. A hlavně... Klid. Ale tady nejde o to, že máme momentálně dopravní prostředek. A co se pokusíme udělat dneska, je... Dostat se tamhle. To je ostrov. To je ostrov a já musím si dát velmi pozor na jednoho obyvatele. Všichni víme, o jakého obyvatele tady je, že? Jinak tam mám bojku, základna. O který jsem mluvil v minulé epizodě, takhle to je prvotní, že si ji budu chtít udělat. A udělal jsem. Takže no, dobrý. Červený vajel, ten máme všichni rádi, ten je bezpečný. Ale titán, ten je hodně. Proč se vydáme na ostrov? Protože pokud je to tohle správný, tak tam budou ty věci, jakože velká akra. Velká místnost tam bude a bude tam to. A bude tam věci na venkovní zahrádky a vnitřní. Což je zase dobrý na farmení kytek a pokud nejste takový daleko v provinci. Dobrý, žádného posraného leviatana jsem nepotkal. Fajn. Ostrov a to ještě nebo klaura. Já reálně teďka moment... A warper. Já nemám rád. Já reálně momentálně mám strach jak nesráno. Nebo spíš... Nechci se leknout to leviatana, pokud tady je. Že vyjede z té skaly a reálně nesnažím jak skrývák. Mě to nevadí, ale jako... Prostě ve mě hrkne, fuj. Teďka omluvte mi jednu věc. Jo, já to věděl. Fuj. Pokud tenhle ten příkaz slovenou fog, to je vypne sám reálně mlha. Já si to nechám takhle vypnutý na chvilku. Je to takový retardovaný cheat. Já hry prvole. Jako mě nevadí, ale viatani jsou krásný, jsou nádherně udělaný. Ty zvuky jsou absolutně to jsou na... No a oni takhle proplouvají tuto a já jsem čekal, že jsem... Jak abych byl nejradši v bezpečí, kdybych měl ten samozřejmě ponorku. Ale k tomu jsme ještě dalko. Hlavně já jsem na blbým ostrově. Oni na... Aha! Já se reálně lék. Já nemám nůž. Shit. Já nemám nůž, já jsem debil.
No tak, to si děláš. Já jsem vůl. Ty vole, já jsem působ znova. Kilometr! Bože, jak jsem se vloupoval. Asi 3 minuty. To jsou cibulovníky, ty jsou skvělý, hvězdná brána. Součást hvězdní brány, teda bych byl přesný. Mělou fanoušci. Mě nezabili za to, že jsem řekl. Ale tady hvězdná brána není, to je jen trubky, který k ní vedou. Tady se nezabij. To vede dolů pod ostrov. Kdyby co víc člověka litium. Hlavně, že jsem našel litium, vole. A nevím si nůž. Protože to je nejlepší... Shit! Ty vole. Já jsem debil. Nevím si nůž, když to je nejlepší zdroj jídla v celém... celé hře. A to jsou ty lucernovníky, nebo jak se jmenuje. No, hezký. Fialová destička, kdy to jsem. Špatný ostrov. Ty vole, já se zabiju tady. Což by nedělal, nebyl takový problém, byl bych rychle doma. A bože. Self-scan complete. Foreign bacteria counters reached statistically significant levels. No adverse effects detected. Be vigilant for symptoms. Že jsem sem šel, tak to je... Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity. No matches found in database. Performing structural analysis. Unknown language. Attempting translation. Jen to a klasičky. Aspoň máme neomezený zdroj energie. Analysis of the patterns on the walls cannot ascertain whether their purpose is aesthetic or functional. Further data required. Seek fluid intake. Ticho tam. Tohle dělá neomezenou energii, ale to nám je momentálně v ovnu. Protože nemám reaktor. Attempting translation. A víte. Your best probability of interfacing with this facility is achieved by accessing the control room in the lower section. Oraň celého pol. Jo, Moonpool, epicky. Kurva. Já nevím, mám se respavnout, asi jo. Nebo tam dojdu. Jsem na špatný ostrově, to vůbec? A hledám tu kravinu, která mě má voskinovat. Momentálně jsem zapomněl, kde je. Jsou tady jako ty věci jako zařízení soudného dne a destička, které si vejmu, protože proč ne? Ale... Jo, to je epický. To jsou ale easter eggy, prostě. To známe. Ale jako nenapadlo mě, že se sem vydám hned jako druhý ten. Jako, chtěl jsi? Jsem na ten původní, ten druhej. Scans indicate the facility's control room lies beyond this doorway. Já o tom vím. Jo, tady to je. Tuhle věc nemám rád. Casting a message. Translation reads, warning, infected individuals may not disable the weapon. This planet is under quarantine. Karanténa. Co mi to připomíná? Tak. Translating background broadcast. Downloading summary to databank. Warning. Nice. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours. To bylo hyperkriklo.
Aký naskerol? Tak jo, já tomu tady střihnu a dostanu se domů. Tak, jsem doma. A ani se neptejte, co se momentálně stalo. Já jsem sem přišel a zmizela všechna voda. Já jsem se lek, že se zničil celý svět. Já mě zabila, já se respavl. Reálně jsem tady stál jak mrtvej. Stál, koukal na to jak mrtvej. No a říkal jsem si, no a je potom. A musím začít poznova. Naštěstí ne, ale přitáhl jsem si ty jontový hyperkrychle. Jdeme se podívat, co s tím jde udělat. Jo, momentálně mi jsou k hovnu, můžu si. Pro prvá destička diamant dvakrát nemám. Organické věci si vem. Jo, tady to organizujem, co jsem našel momentálně. A můj nůž, ty vole, který bys mi tak hodil. Jo. Random, takže dej peprkechle, ten nůž dej. Kolej šr do zásoby se vyskoč. Bio. No, takže, co chceme dneska? No, já jdem hledat plany. Tady to je jednoduchý, jdem do červené zóny. Ale co je ten problém, je... No, on jako není to problém, ale spíš já jsem momentálně uzamčený, dokud nenejdu lodi. Loděníci, nedostanu se na ostrov. Protože jako na téhle to je kousek, to bylo prostě jako 2 minuty cesty. To bylo prostě 200 metrů cesty, ale tohle, jako reálně teďka to bude wow. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Short range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks. Blueprint acquired. Děkuji v tom, že tady bude ten obrovský strom poblíž. Ale... PDA data. Uh-oh. To si děláš prdel, když už jsem byl nahoře. Ne. To je. Ale ta hudba při ty smrti je tak depresující. Kde to mohlo být? What the fuck? Zavřeli jste. No, ale naštěstí nepřicházejí vojci. Což je jiný dobře. Ještě mám ještě tohle. Make up room. Bio. Mám rád. Slysidel. Je to plus 16. Reginald je hodně dobrá ryba. Tak.
Hele. Gravitační pas. Odpaďák. Blueprint acquired. Ruský kuzák mám, ale ty tam se vždycky hodí. Ale simut. A dost simut mám. Hele. Jo. Je to on? Soukr fišáku. Hezky, jedna ze tři. Dobré simut. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Jeden ze tři taky. Co je to? Ošer, to je govno. Mobilní lodinice. Jedna ze tři. Fuck. Pusťa. To jsme nejsou dobrý. Jako koušou hodně, ale nejsou agresivní. Když samozřejmě neutravujete. Hrdlečka. Ještě jsem všechny ty malé kousavky nebo potom pijavice, fuj. Epické koridory lodí, pojďme se nadechnout. Já se budu nadechávat, když bude kolem těch třicítky. To bude prostě nejlepší. To je hodně hluboko. Emergency. A quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The dominated by plant life, picking up faint or terra vehicle signatures. Yeah. Takže. Tomhle biomu teďka být nechci. Ten je pěkný, ale ne. Jak jsem daleko, ale mám furt vylaku, okej.
Hele, tam je ten lifeboat. Tam se chci podívat, protože tam něco za prvý je a... Hlavně tam... Jsou ty PDAčky, které nám jsou... Dobrý ploro, ale nám jsou mám tajný. Taková velká škoda. Mně by se strašně líbilo, kdyby Subnautica měla generovaný tady svět, jakože random generovaný. Ale on vám to přijde, ale on se lehce mění. Protože kdyby to mělo random generovaný světy, jakože seedy, to by bylo nádherný. Že se už mýlili, to možná už to updatem změnili. Ale více písklo, že roka. Pojďme se nalichnout. A pojďme se vrátit na základu. A pojďme vymyslet, co... Moment, pomalu. Já už budu končit. No, jo, dorazím na základnu. A zapíchnu to pro dnešek. Jo, je to takový kratší, ale reálně já si ty věci půjdu nazbírat v offscreenu, ať mi si potom nevrhne na to kraftění a získávání samotných těch věcí. A vypravíme se. Jo. Takže my se vidíme u další produkce. Čau.